Petr Tolar je milovník historie. Přestože je mu teprve 21 let, má ve své sbírce neskutečné množství vojenských uniform, částí výstroje a dalších věcí, které patřily vojákům z první a druhé světové války. Jeho zájem o 20. léta začal už na základní škole při vlastivědě. V 15 letech začal sbírat vojenskou výstroj a o 2 roky později založil se svými kamarády klub Tommy and Yankee. Veškeré historické artefakty z válečného období nemá doma v garáži, ale aktivně je ukazuje na veřejnosti. Letos svoji historickou sbírku předvedli i na plzeňských slavnostech svobody. Co to znamená, když se řekne historická ulice z roku 1945? A to znamená, že jsme tady vlastně celou část teď Křížkových sadů uvedli do té dobové podoby před 66 lety. Máme tady dobovou hradbu, dobovou trafiku a hlavně dobovou vojenskou techniku a dobový tábor. Je tak jednak tábor tedy 2. pěší americké divize, a také tábor kombinovaného oddílu Československé samostatné obrněné brigády, což byla první jednotka, která dorazila na české území spolu s americkou armádou. Co všechno patří do vaší sbírky? Velké množství vojenské techniky, a to jak tedy v pojízdném stavu, tak zároveň i rozebranou, a která se právě nyní připravuje k renovaci. Máme tady připravenou polní dílnu. Jakým způsobem se k vám historická vojenská technika dostane? Jedná se o věci, které sbíráme. Většinou nám v tom hodně pomáhá internet přes různé military burzy, ať už české či zahraniční, a nebo nám něco darují někteří lidé, ale většinou je to dlouhé hledání po různých prodejcích podobných a podobně. Finančně náročné je to dost, ale těžko říct, jako takhle, samozřejmě, když chcete něco dělat pořádně, tak musíte pro to něco obětovat. Já jsem se k tomu dostal s tím, že už odmala jsem se zajímal o historii a samozřejmě nejvíc právě o tu první polovinu 20. století, tu první a druhou světovou válku a období mezi válkami. No a věděl jsem díky Slavnosti na svobody, že je ta možnost znázorňovat takhle vojáky, žít jako oni, takže proto jsem se k tomu dostal. O budoucnosti spolku má Petr jasno. Cílem je pořádat vlastní akce, které budou lidi bavit, trochu poučit a ukázat realitu té doby s maximální přesností. Takhle například vypadalo zatýkání v podání americké armády. Right,